Petr Albaštový, pořadové číslo 15. Finální musíme velice pevné, metodické bonusky, protože kinetická energie to podobně největšá, jak to vzpomíná, správně, ano, a tam byl opravdu brutálně v tomto okamžiku budou i modely dnešního provádění vystaveny na startovacím dráze. Krásné přistání, přátelé, zatleskejme za tuto ukázku. Nádherný stroj MiG-15, jak víte, je to opravdu legenda v křídlech. Tento stroj nám odstaroval Michal Dvořák z Ostravy. Jedná se model je poháněn turbinou, která má tak 120 Nm a to ovládané najdeš ho. tlakové klapky, samozřejmě natahování, stahování podvozky a také ajlonické raketa propracována nejmenší detailů. Na občání ještě má nějakou doplňující informaci, tak ještě znovu předá mikrofon. No, tak v tomto okamžiku na přistání, když se šlo, tak byla rychlost 270 km/h. A teď se snižovala, pomalu se snižovala a okamžik dotyku model Concorde, námi začíná vidět. Přesune se na levou stranu dráhy, které zahájí startovací manévr.
noční plocha vzduchu toho letounu je značná, ale těch porivech větrů, které jsou dnes, se to na tom letu trošku projeví. Ale samozřejmě pilot je zkušený, poradí si s tím. Tak se podíváte, vypadá to na dálku. Jsem skupený dolů, krásný Komfort, který byl vlastně konstruován 60 let. Výsledek práce britsko-francouzského konzorcia. Byl to ve své době jediný na toto letoun, který byl potom pár let tomu letu, ten detail vlastně může být takový podíven. Jde o to, že je to vlastně delta křidlo, nemá to klasickou výškovku, takže vlastně